Vážené dámy, vážení pánové, pokud jste se pozorně podívali na fotku s titulkem, možná jste došli ke stejnému závěru jako já, že jsou totiž už na ní všechny podstatné rysy našeho dnešního hosta obsaženy. Je jím herec, kterého si velmi vážím, a soudě podle výsledků anket v posledních letech zdaleka nejsem sám. Pan Rudolf Hrušínský. Vítám vás a děkuji, že jste přijal naše pozvání. Dovolte, pane kolego, abych poděkoval vám, že jste přijal pozvání k tomuto, doufám, krátkému posezení. Tak pro mě je to jen potěšení, protože vím o vaší nechuti k dlouhým rozhovorům, tak bude asi nejlepší, když začneme rovnou ukázkou, že? Myslím, že by to bylo nejvhodnější. My máme připravené hned dvě. Vážení páni profesoři, vážené dámy a milí kolegové, tyto housle jsou mi moc drahé. Prohrál jsem na nich celou maturitu. A tak vám teď na nich zahrají svou nejmilejší píseň. Pojďte se mnou. Tak jak je to tedy s vámi? Proč jste byl vyloučen? Já jsem nikdy na konzervatoři nebyl. Já jsem absolvoval gymnázium, ale maturitu nemám. Proč? Propadl jsem. A popravě jsem se už nedostal. Utekl jsem s potulnými muzikanty. Co jsem chtěl říct? Jak kde jste se naučil, tak... Neboť hrajete skutečně... No to uznáte, kdybyste hrál jako každý jiný šumař, že bych vás nahoru nevolal. Myslel jsem opravdu. Můj otec byl regent z chory. Tady pak byste tohle svedl. Vidím, že jste kován na všecky čtyři. Pane doktore, já prohrál celé své studium na housle. Ty jsou a zůstanou mým neštěstím. V notách jsem ležel celé dny a celé noci a můj otec nedělal nic jiného, než opisoval noty. Teď mi, človíčku, pro pána Boha, řekněte... Pane doktore, tu za vám děkuji, že jste mi dal najíst a nikdy vám to nezapomenu. Franz! Prosím. Račte, prosím. Tak co je? Budete obědovat, pane šéfe? Samozřejmě, člověče, přece nebudu sedět u stolu jen tak. Tak co tam máte? Byla by tam mladoučká husička, prosím. Husička, povídáte? No, to bych si konečně dal říct. Prosím. Tak víte co? Přineste mi prsa. Prsíčka. Hodně šťávy, víte? Prosím, šťávy. K tomu okurkový salát. Sáteček. A jedno piviště na vrch. Pivičko. Ale hodně studené, rozumíte, ne jako posledně. A pospěšte si, já nemusím takrát říkat. Utíkejte, člověče, ušetě to tady. Co říkáte, pane Rado, jak s nimi točím? No, to jinak nejde. Oni by si brzy náramně foukali. Tak halou, číšníku, bude to? A nebo si mám proto dojít sám? Prosím. Prosím. Moment. Co je?
Patrně zapomínáte na své místo a na své povinnosti, pane Franc. A co má být? No, alou. Není čas na debužírování, vás se mi zdá pro ženu. No? Službám, pane šéf. No tak. Dovolíte, prosím. Prosím. Ne. Já nevím, co si dnes ti mladí lidé myslí. To přece nikdy nebývalo, aby číšník se posadil s hostem za stůl a nechal se obskakovat. Ale já do toho vědu jako blesk, udělám tu pořádek, že se budou divit. Pane Hrušinský, je to asi taková moje hudební deformace, ale když vidím herce, jak předstírá hru na nějaký hudební nástroj, tak mě vždycky zajímá, jak se s tím vypořádá. A když jsem sledoval vás v Humoresce, jak držíte smyčec a jak máte postavenou levou ruku, tak přestože nejsem houslista, došel jsem k podezření, jestli jste někdy v mládí na housle nehrál. Hrál jsem na housle asi 12 let. Chodil jsem do soukromé hudební školy a měl jsem vynikajícího učitele, který byl těžce zrakově postižený. A jak jistě víte, tito lidé mívají absolutní sluch. Takže ten člověk nejenom poznal, že držím housle tak, místo tak. Ale vždycky se tím smyčcem dokázal do té ruky trefit. Já se vám musím omluvit za tu následující otázku, protože už jste ji určitě 100krát dostal. Ale to je marné, když má někdo tak zajímavé předky, jako máte vy, tak už se to musí vydržet. Je o vás známo, že vaši umělečtí předkové sahají až do hlubin české historie. Kam až? Do dob Tylových. No prosím. Byla to taková prastará herecká rodina Červíčků. A to je pravda, to už má Havlíček, má v Králi Lávrovi takovou sekvenci, že ano. Červíček si uřízne z basy kolíček, to ale nebyl váš příbuzný. To byl předek. Vážně? Ano. Celý ten rod prostě byl herecký, někteří byli divadelní ředitelé později, ale každý z nich ovládal nějaký hudební nástroj. A tak jsme jezdili od vesničky k vesničce a na jedné takové vesničce v hostinci jsem se narodil skoro na jevišti, málem na jevišti, protože maminka ten večer hrála takovou operetku, Taneček paní Márinky se to jmenovalo, hrála v Krinolíně, takže jsem nějak nerušil, že? No a počkal jsem, až maminka dohraje a potom jsem přišel na svět. A to je, myslím, hodno uznání, že vy jste měl tu divadelní disciplínu už v tom prenatálním stádiu. Ano, spíš, že to maminka vydržela. Tobě nechutnalo? Člověk má vychutnávat každý den života. Jako by to byl jeho den poslední. Máme nevýslovná otevřený celý svět. Je nám otevřeno nebe, na kterém za celých těch 19 let nepřelétl ani mráček. Ale v koupelně všiml jsem si, máme rozbitý ventilátor. Musíme to dát zítra spravit, já jsem tam dal zatím provaz, aby šel ventilátor otevřít se židle. Slyšíš ten krásný zpěv? Jaká je to pravda, že umírá chud? Kdo nepoznal krásu hudby? Ty jsi aspoň měla hudbu ráda. Pojď nevýslovná. Připravíme koupel. Nebude ti tu příliš horko.
Otevři ten ventilátor, drahá. Co abych tě, drahá, oběsil? Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Který měsíc nám zbývá, jestliže ani červen není dost vhodný, abychom pečovali o zdraví a tělesnou čistotu? Byla zrovna ukázka, při které je člověku líto, že nemáme trošku víc času. Ještě bych se díval. Jak rozmarné léto, tak Spalovač mrtvol patří určitě k tomu nejlepšímu, co se u nás v 60. letech natočilo. Myslíte si, že v dnešní době, kdy se tak hodně hledí na tu ekonomickou návratnost filmu, že by se dala takováhle věc risknout a natočit? Natočit by se jistě dala, ovšem druhá otázka je, jestli by byla vůbec prodejná, protože, jak se zdá, ta komerční stránka poněkud převažuje tu stránku uměleckou. Když jsme točili Rozmarné léto, tak třeba nikdo z nás nevěřil, že ta překrásná Vančurova řeč by byla možná přenést na plátno. Ale byla to taková šťastná shoda okolností. Přešlo se tam několik lidí vynikajících. Jiří Mencel, kameraman, šofer, několik kolegů, Brodský, Řehák, paní Prajzová, nynější, tenkrát ještě slečna Drchalová, Míla Mysliková, Bohušek Záhorský a tak dále a tak dále. A vznik z toho film, který dodnes patří k mým filmům nejmilejším. To mím taky. Byla teplá voda, když vás člověk vidí plavat v Labi? Ale to nebylo Labe, byla to Lužnice. Točilo se to ve Veselí. Voda celkem teplá byla, jenomže Mencel se jednou u nás vyjádřil, že Brodský se vody bojí a já, že se jí štítím. Ovšem, nebylo divu, protože v té vodě každou chvíli plavalo cosi, co by v řece plavat nemělo. Nechci to všecko jmenovat, ale mezi tím třeba taky mrtvý pes. My se budeme muset ještě vrátit k vašim hereckým začátkům. Vy, vzhledem k tomu, že jste pocházel z herecké rodiny, musel jste hrát taky spoustu dětských rolí. Bavilo vás to? Nebavilo, protože mě většinou dávali hrát holčičky a to mě samozřejmě ponižovalo, takže jsem se nemohl dočkat, až přijdu zase normálně na chlapečky. No ale dočkal jste se. Dočkal jsem se. Dočkal jste se a přišla celá řada vašich divadelních angažmá. Mohli bychom je aspoň v rychlosti probrat?
První angažmá bylo v 35. roce v Holešovicích v Uranii. Byl tam ředitelem Rudolf Budil, to byl syn toho pověstného Vendelína Budila plzeňského. Šéfem činohry byl Ota Čermák. Rudolf Budil překládal znamenitě z francouzštiny. Ovšem takové různé konverzačky, které, myslím, holešovickému publiku moc nevyhovovaly, byly spíš tak na operetku, takže ta sezóna tam končila koncem sezóny. Vlastně to trvalo jenom rok. No a potom jsem přešel k Emilovi Burianovi, kde jsem byl dlouhou dobu až do zavření divadla. Po zavření divadla nás převzalo Vinohradské divadlo, které se později dělilo na dvě části. Jedna část zůstala na Vinohradech jako armádní divadlo a druhá část toho souboru přešla do městských divadel pražských. A protože většina mých kolegů přicházela do městských divadel, tak jsem samozřejmě přešel s nimi. Tam jsem byl až do 60. roku a v 60. roce mě Kryča pozval do Národního divadla spolu s některými mými kolegy. Kdybyste měl říct, v kterém angažmá jste byl nejšťastnější? No, myslím, že takové to nejbohatší a nejšťastnější období bylo právě v těch městských divadlech. Proč? No, byla tam znamenitá parta herců, znali jsme se navzájem, vyhovovali jsme si na jevišti i v životě. A bylo to prostě jako nesmírně příjemné prostředí, Voska, Lukavský, Medřická a tak dále, tak dále. Pak tedy přišlo Národní. Ano, a když už tak mluvíme o Národním divadle, můžu vám položit taky jednu otázku. Vy u nás hostujete v divadle a velice mě zajímalo, jaké máte třeba pocity. No, tak já jsem v angažmá Valem divadle v Ypsilonce a to, když člověk přijde na to Národní, tak je to trošku jako když přecházíte ze spinetu na dvoumanuálové čembalo a tak člověk pociťuje před tím prostorem, před tou budovou takový ostych. Já jsem si to myslel a velice jste mě potěšil, že to říkáte, protože ty pocity naše jsou naprosto stejné. Jo? A ten ostych, myslím, že cítím dodnes. To bych se vás rád zeptal. Vy jste vlastně zažil všechny ty velikány z té slavné garnitury Národního divadla, jako pana Štěpánka, pana Pivice. Když člověk vidí pana Štěpánka ve filmech z 30. let, tak má často pocit, že je to trošku jiný způsob herectví, než jak se hraje dnes. Máte pocit, že se tehdy hrálo jinak divadlo, nebo na Národním, že se hrálo jinak než dnes? Já myslím jenom, že se na to trochu víc tlačilo, protože tenkrát nebylo tolik příležitostí v televizi, ve filmu a lidi byli z toho divadla zvyklí mluvit tak, aby jim bylo rozumět, aby ten hlas došel až na tu galerii, ale to já myslím, že není tak důležité, protože tam byla jedna osobnost vedle druhé. Vy jste jmenoval třeba Štěpánka, já se pamatuju na jedno představení, myslím, že to byl Višňový sad, kdy Štěpánek odcházel z jeviště, zastavil se na chvíli, smekl klobouk a odcházel. A v tu chvíli bylo v divadle takové ticho, že by bylo slyšet, kdyby upadl špendlík. Vaše herectví je takového zvláštního druhu, že se vlastně takzvaně nic nedělá. A všecko tam je, ale nemůže si to každý dovolit. Někdo, kdo na to nemá, nebude nic dělat a taky tam nic nebude. Jež to ve vašem případě ten vnitřní přetlak je tak silný, že už na tom povrchu se toho tak moc objevit nemusí a přesto to, toho diváka přesvědčí. Určitě vás často srovnávali třeba s Jeanem Gabénem. Měl jste nějaký vzor herecký? Ne. Neměl, já si myslím, že tu cestu si musí každý najít sám. Herectví je asi docela důležitá
taková rovnováha mezi tou mírou pokory a mírou sebejistoty. Herec, který nebude pokorný, neobjeví svoje vlastní chyby, herec, který nebude mít dostatek sebejistoty, nepřesvědčí diváka. Jak se toho docílí, takové rovnováhy? Já myslím, že máte naprostou pravdu. Ta pokora, myslím, že je velice nutná. Zároveň ovšem je třeba i určité dávky toho sebevědomí. Ovšem jenom do určité míry. Sebevědomí určitě roste s každou novou úspěšnou rolí, s každým úkolem, ale stává se v některých případech, že mají herci třeba i dlouhé a nedobrovolné pauzy. Ve vašem případě to tak třeba bylo několik let, že? Bylo takové období, kdy jsem nebyl příliš žádoucí ani ve filmu, ani v televizi, ani v rádiu a dokonce ani na divadle. A jak je to možné, že vás to vůbec nepoznamenalo? To bylo takové zvláštní štěstí na rodinné zázemí. No k tomu se ještě určitě vrátíme. Teď bychom se podívali na dvě ukázky, z nichž jednu, nevím, jestli mají diváci moc příležitosti, nebo měli moc příležitosti zhlédnout. Pro mě to bude aspoň nové, to je Dürrenmattův Malér. Mohl byste o tom něco bližšího říct? No ano, já na něj velice rád vzpomínám. Režíroval to František Filip tenkrát a byla tam, řekl bych to tak, byl jsem v té nejlepší společnosti, v jaké jsem v té době si mohl přát být. Byl tam právě Zdeněk Štěpánek, byl tam Pešek, byl tam Pivec. A byl to, já nevím, vy znáte obsah Maléru? Je to překrásná povídka Dürrenmattova. Je to takový příběh obchodního cestujícího, kterému se porouchá v noci auto, zazvoní u nejbližší vilky, otevře mu nějaký pán starší, zavede ho dovnitř, pozvou ho k večeři a tam sedí několik takových podivných lidí. Později se zjistí, že jeden z nich byl právník, jeden z nich byl státní žalobce, jeden byl soudce a jeden byl kat. A občas se tak scházeli na takovém večírku a hráli si na soud. Vymysleli si případ a prostě ho dováděli ke konci. No a vzali do té hry tohoto obchodníka cestujícího, který vůbec netušil, o co se jde, a usvědčili ho z vraždy. A Dürrenmatt tady napsal té povídky dva konce. Jeden konec je, že ten obchodní cestující se vyspí po té dobré večeři, popili něco, že ráno se sebere, jakoby nic, otřepe se a jede dál. A druhý konec, který my jsme použili v té inscenaci, byl, že ten obchodní cestující se oběsí. Rád bych, než dojde k rozsudku, ještě jednou co nejrozhodněji prohlásil, že z řečí státního návladního souhlasím. Vražda to byla. Záměrná vražda, to je mi nyní jasné. Obhajcová řeč mě hluboce zklamala, dokonce mohu říci zděsila, protože právě od něho jsem očekával, tedy mohl očekávat porozumění. Prosím proto o rozsudek, ne, já prosím o trest, ne z podlézavosti, ale značení, protože teprve této noci jsem pochopil, co to je vlastně život. Ať žije císař! Bude to? Ano.
z toho uschne ven. Chcípne to. Chcípne to, nevidíš? Je to mokrý. Drž hubu, pobočník. Štáb. V Egyptě jsme se líp zahřáli, co? Až moc. Tam jsme měli zůstat, co? Bylo to daleko. Tak to bude lepší. Co bude lepší? Všecko. Teď. S váma. Vy jste se nám vrátil. Myslíš? No nemyslím. Vím. Až vyhrajeme. Co vyhrajeme? Všecko. No s váma přece musíme, no ne? Musíme, co? Musíme. Jdi smrdíš. Vy jste mě tak slavili. Konzulem, císařem jste si mě zvolili. Zvolili, chápete? Přece na tom něco muselo být. Něco velikého. Nebo ne? Mohli jste se zbláznit nadšením. A teď se můžete zbláznit nenávistí. Vděčný národ. Co vlastně chtějí? Kdo se v tom má vyznat? Co chcete? Základním zákonem všech národů je svoboda. Je to zákon přírody. To je z Bible? Z Voltaira. Ještě horší. Svoboda. Odporné slovo, protože nic neznamená. Svít. Tahle inscenace má velice krásný závěr a stručný. Když ráno vyjíždí Napoleon do své poslední bitvy, obrátí se k pobočníkovi a říká, jak se to tady jmenuje. A pobočník odpoví Waterloo. Teď jsme vás viděli jako imperátora. A já mám pocit, že jste se těch králů a vladařů poměrně dost nahrál. A možná, že i to je důvod, když jste si vychutnal moc na jevišti, že už jste neměl ty politické ambice a když jsem se díval na váš odchod z parlamentu, měl jsem pocit, že odcházíte s lehkým srdcem. Velice správně jste to pochopil. Možná, že ty politická lákadla fungují třeba spíš na ty mladší kolegy, kteří hráli jenom prince a po těch králích a císařích teprve touží. Ale těžko si vás dovedu jako imperátora představit doma, protože váš dům, vaše rodinná vilka, to je takový dům, kde žije mnoho generací nejrůznějších hrušínských. Je to trošku jako mateřská školka, spousta dětí a všichni vypadají velice spokojeně. My už jsme se o tom zmínili, o tom rodinném zázemí, ale já myslím, že by se mi nikdy nepodařilo natočit tolik filmů, tolik televizních inscenací, rozhlasových, divadelních her, kdyby moje žena nedokázala takové zázemí zajistit a vytvořit zázemí, kde se cítím v bezpečí. A konzultujete s ní třeba svoje příští role, svoje příští úkoly? Ano, pomáhá mi i při učení textu. Vážně? Dělá zdravotní sestru, dělá řidiče, dělá...
prostě všechno možné. Všechna tíha ty domácnosti leží na ní. Vychovala dva syny, protože já na to neměl v té době čas. To bylo v době, kdy jsem ráno odjížděl v 6 hodin z domova a vracel jsem se v noci. A tak já bych ji rád za to poděkoval. Já myslím, že máte velké štěstí. Ano. A plně si to uvědomuji. Už nemůžu. Od rána do večera píšu, tady píšu. Od večera do rána píšu doma. Píšu. Píšu. A přitom mám zápas na celého těla. Já mám simnici. Já mám kašel, horkost. A v očích mám takové, já nevím, co to tam mám, jako cukání, nebo... Tady ho máme, Bonaparta. Ať se naparují, ať se tam naparují, co tam naparuje. Já bych tady dřel na něj, jako galejník 861 A. To je plus, to je 650. Slíbil mi odměnu. Když to dneska dobře dopadne, tak mi slíbil zlatou plaketu a 300 rublů navíc. No to uvidíme, to uvidíme. Kuzmo Nikolajevič. Dovolte, abych vám u příležitosti jubilea srdečně blahopřál. Ano, děkuji, ano, správně podržte to, protože si myslím, že u příležitosti jubilea se můžeme i políbit. Dovolte, ano, tak. Takhle. Ne, tak. Takhle. A takhle. Kus potvoru. Co vám provedl, strejdo? To ta střepina z války. Vidíš to? Tak se nezlob. Tu máš. Hornej. Vem si rybu, prdelko. To tě rozveselí. Tak si cvakni. Teď pojď se mnou. Tomáš. Mám ho pro tebe už dlouho. A u verbiček jsou okolní samotáři, tak běž, prdelko. A pod suchým říjů.
ještě mám. Au. Jsi můj. Jsi pašák. Ve Zlatých Úhořích jste hrál rybáře a rybařina je vaším koníčkem i v civilu, že? Zatím mě to drží. My bychom si vůbec mohli popovídat o vašich koníčcích, anebo o vašich nectnostech. Máte nějaké? Spousty. Víte, já jsem doufal, že s přicházejícími, přibývajícími léty některé ty nectnosti odpadnou, ale zdá se, že spíše přibývají. Já si dovedu představit, že nemáte příliš mnoho volného času, ale když už nějaká ta chvilka zbyde, čemu ji věnujete? Pustím si gramofonovou desku. Může to být Beethoven, může to být také Offenbach, může to být Strauss, Kalman, může to být i Smutná neděle. A pak tady ještě zbývají knihy. A to se docela hodí. My bychom u jedné z nich mohli na závěr zůstat. Vidíš-li poutníka, an dlouhou lučinou spěchá ku cíli, než červánky pohynou? Tohoto poutníka již zrak neuzří tvůj, jak zajde za onou v obzoru skalinou nikdy. Ach, nikdy. To budoucí život můj. Kdo srdci takému útěchy jaké dá? Bez konce láska je zklamá, nať láska má. Je pozdní večer, první máj, večerní máj, je láska čas. Hrdliččin zve k lásce hlas, hink. Vilémem, Jarmilou.